Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám v tomto videu popsala více detailů ohledně pozice asistent či asistentka obchodního manažera. Jedná se o pozici pro menší technickou společnost a vlastně takovou pravou ruku obchodního manažera který řídí nové zakázky v rámci technických produktů a potřebuje k sobě takovou pravou ruku člověka, který by už ideálně měl nějakou zkušenost v administrativě či projektovém řízení a hledáte si nějakou stabilní práci a máte takový ten profil, že dokážete odvádět různorodou práci. Jo? pojďme se totiž podívat na náplň práce. Ještě teda zmíním mzdu hned z kraje 25 až 45 tisíc čistého k tomu prémie za školení, záleží, co máte za sebou, jsme otevření i juniorským kandidátům. Takže, co se týče náplně práce, budete podporovat manažera v oblasti administrativy, marketingu, obchodu a logistiky. Tu firmu se budete pokoušet dále posouvat, to znamená i postovat třeba nějaké příspěvky na sociálních sítích, zvyšovat povědomí o té firmě pečovat o marketing firmy, zvýšení povědomí veřejnosti o službách a produktech, budovat konexe a nové sítě kontaktu, podporovat oddělení nákupu, takže budete řešit věci jak se zákazníkama, tak samozřejmě i s dodavateli, připravovat podklady pro výběrová řízení, různou administraci příjmů a výdajů a další administrativní úkoly a jak zde vlastně možnost potom kariérně přebírat čím dál víc i takovou tu obchodně projektovou činnost, že budete mít na starosti třeba i řízení projektů, více komunikaci s těmi zákazníkama. Záleží zkrátka, co máte za zkušenosti, co byste chtěli dělat, tak věřím, že to společně nějak sladíme. Pojďme se podívat ještě, co vám firma nabízí, takže zázemí menší stabilní společnosti, práce na hlavní pracovní poměr, mzdu 25 až 45 000 čistého, Třináctý plat tomu penzijní připojištění, služební telefon, vzdělávání a rozvoj a samozřejmě zvyšování kvalifikace a, jak jsem řekla, možnost kariérního růstu. Místo výkonu práce, kancelář Moravské Budějovice, jsem tam možnost pracovat z domova, ale je potřeba počítat, že spíše budete dojít do té kanceláře, abyste se prostě s tím obchodním manažerem stýkali, abyste prostě mu byli k ruce. A, ale jsem tam prostě, když budete potřebovat třeba si dát, nechci říct day off, ale prostě pracovat z domova skrze, že vám třeba nebude dobře, nebo budete mít nějaké vyřizování a prostě se vám to bude hodit si to více jako rozvolnit, určitě je to možné domluvit. Takže pokud vás to zaujalo, pošlete nám životopis tady třeba přes ten kontaktní formulář, dá se to i na našem webu přímo vytvořit, je tam na to šablona, a buď to já, anebo kolegyňka Andrea Popková se s vámi spojíme, probereme detaily, můžeme vás do firmy doporučit a můžete zahájit novou kariéru, tak my se na vás budeme těšit a do té doby se mějte krásně.